Nazdar lidi, já jsem zpátky a v dnešním díle se si teda dostavíme tu věc. Já si tady dám vypálit nějaký kámen. Jo, mám u sebe nějaký kámen, super. Ale určitě to mi nebude stačit. Takže. Takže jakže? Je tu nějaký dřevo? Není. Což už tak hezky není. Není. Ne? Haló? Já chci zpátky to. Jak se to jmenuje? Tohle, jo, přesně tohle. Tak, šup. Nějaký redstone torče, dvě. Potom takhle, myslím, to je. Takhle. A takhle. A máme redstone repeater. Tady budeme asi dneska potřebovat, já jsem si ho radši udělal. A jdeme na to, tady je to celý trošku pokopaný. Tak. A já povedu ten signál, chtěl bych ho víc co nejdál tady od toho, prostě ať se to nijak nezapíná. Takže jsem šel takovou obkliku. Tam to asi až sem. Tak a teď to tady takhle povedu, možná tam nenaskáčou vesničaní, jestli jo. Tak je zmlátím. Tak. A jo, takže signál povede sem. Aha, to čeká, tady věc nemůže. Takže takhle a tady až povede. Jo, to nějak půjde. Už mi tam jeden sletěl, já jsem ho viděl, jak tam zaletěl. Je hrozný s těma vesničanama. To je úplně nejhorší, co může být. Co na to prdnu tu? Redstone tu, vlastně neprdnu, jo, vlastně prdnu. Tak jo, takže tam dáme tu redstone tu a uvidíme, zda to bude nějak ovlivňovat ten můj signál. Ne, neovlivňuje. Jo, ona se potom sekne a vrací se jenom sem a tam. Ne. Jdeš pryč. Tak. A to že teď kde? Jo, tady. Takže se mě počkám. Mám tě. Tak. Sendu se mi udělalo celkem dost. Tak, sen můžeme využívat i takhle. Tady pocnu zpátky ten redstone. Oh, to snad ne. Tak, pusťte mě odsaď. Tak. A tak. A teď povedeme ten signál. Povedeme ho jednoduše, takhle. No to by mohlo teoreticky vyjít, ne? Kdybych se... No, teď se musím dostat nahoru nějak, jo. Vezničeně, jak koukají, co se to pro boha děje. Tady, jo, tady, takže když tady bude, no, mohl bych tam dát něco jiného, že jo. Dva sandstone, jakože, proč ne, že jo. Tak, tady bude sandstone a na něm, když bude páka, a já tady zatáhnu, tak signál se rozjede, tady do toho gearboxu, vypne se tady tohle celý a redstone torch by se měla přestat točit. A to přesně chceme. Takže teď se tady zpátky musím nějak proskákat, což se mi vůbec nedaří. A tady musím všude teď používat bohužel sandstone, jo, protože když tam dám sand, tak mi to na to spadne. Ale to myslím, že vám došlo, takže... Pardon, jo, jako že jsem s váma komunikoval jako s kritinama. Tak, tady může být normálně tohle, tady už musí být sandstone, tady může být taky sand. Tady nemůže být, tady musí být tohle. Tak. A tady se to zastaví celý, podle mě, abych tam takhle mohl vidět. To se tu nějak udělá, to se nebojím. Tady byly dveře, že? Jasný, tady vždycky bývaly dveře. Myslím teda, že tu bývaly dveře. Jo, bývaly. Dobrý. Tak jdeme zpátky. Tak. A teď teoreticky tady stačí jen položit torč. Kterou jsem zahodil. Ne. Ale tady to taky zastavím, protože to, tady to vůbec nevypadá dobře. A já jsem zahodil tu torč. Ale naštěstí si můžu dát jednu. Teď pardon, jestli se mi změnil hlas. Ale chtělo se mi zívnout. Tak. OK, teď půjdem ven a uvidíme, jak to funguje. Tak, jak vidíte, tak se to točí na páku.
Hop, vypnu páku. A ta. Funguje to tak, jak to má, což mě velice těší. Juhu, zvládli jsme to. Jdem si zahulit, juhu. Jupi, travičko. Zdravá. Jo, ne, já jsem si sundal celý trs, pane bože. Kdyby mě viděl spolužák, tak mě zmlátí. Tak. Ještě tady si vezmem travičku. Dějte se, kde jak to nenapadně hulí? Ty, zelený oči z toho, ty jo. Možná ty oči mají být červený, ale prostě oni jsou zelený, ty jak je to zelená barva, prostě zelená tráva, tak jsou zelený prostě. A nechte toho, mám pravdu. Tak, vezmu si ještě sandstone. Který bych měl mít někde. Tu, moc sandstone, to nechcu. Tak. A jdem teda zastavět ty divné věci, co tady vznikly. Tak. Tak. Aha, tady to sklo vlastně vůbec nemusí být. Papá, s bohem. Tady, jo, tady bylo takhle. Pokud si dobře pamatuju. A tady to přijde zastavit, tady tak, tak. Tak, tak, tak. A tady už by mohlo být... No mohlo, no, ale já mi se o tom nechci dávat. Aha, to si myslím, že nepomohl, teda, jakože. Tak jo, no. Tak, takhle. Takhle. Teď takhle. A fungovat by to mělo pořád stejně. Tady bych mohl dát vždycky bednu, že jo? A já mám z čeho tu bednu dělat. To se zařídí. Když nejde, co tam ta bedna bude, a tak na nějaký ty materiály, že jo, co se vypálí. A já, jo, mám dřevo, mám dřevo. Mám spoustu bordelů u sebe, nevím, kde jsem to nabral za takovou chvilku. Tak, bedna. Já už si doma nepamatuju ty základní craftingy, jo. To už je špatný, ne? To už bych se měl jít léčit, nebo něco takového. Tak. Čestu. No, zombíku, jasně, to víš, že můžeš tady být, proč ne? Super. A funguje to teda pořád stejně, doufám. Jo. Krása. Tak. Takže tohle by bylo, tohle je hotový. Vypadá to, jak to teď vypadá? Vypadá to, řekl bych, že to vypadá a dokonce líp, když je to spojený, tyjo. Je to spojený na druhé straně? Jo, vypadá to celkem dobře. Vypadá to dobře, já si vezmu koblížek. Když tady to je prostě poznat, kde je ten signál, že? No, nevadí, jo, tak bohužel nic tím neudělám. Počkej, už jsem se přežíral, to není dobrý. A co teďka? Teďka si chci dát další místnost, kde budou jenom ty vazodělače, nevím, jak se to řekne, prostě hrnčířský kolo se to jmenuje, tak pro mě je to prostě vazodělač. Takže vazodělače a jdu tam a udělám si to někde tady. Bude to taková malá, píš pryč, padej. Tak a zase jednoduše, raz, dva. Nebude to nic velkého, ale bude tady zase vodní kolo. Ano, bude tady zase vodní kolo, s kterým bych si chtěl... Sami se mi hodili koblížky do ruky. Vše sami od sebe se mi hodí koblík do ruky. Proč ne? To už je trošku moc velký. No, tady to jsem postavit nechtěl, ale nevadí. End. Jmenu endu, jo? Nejdem. To by zase byly lagy jak prase. Takže na to nemám náladu. Tak, tady to přijde zastavět, hop. No, myslím, že taková ale konstantní výška by mohla stačit. Tady zase tohle. Jo. Počkat. Tak, a tady musí být to kolo někde, tady musí někde být. Takže tady nevím, zda to můžu takhle stavět. Hop. A já se zajdu rychle vyspat, protože už cítím, jak ti zombíci lezou spod té země. Už na mě dýchají a tak. A já mám vlastně problém, já si to druhý kolo asi těžko udělám, když nemám vlastně žádnej ten, že? Jak se to jmenuje? Nemám žádný lepidlo. To mi nedošlo. Lepidlo není žádná sranda, to se velmi zhání.
Ale napadlo mě jedna vychytávka, ale trávy mám málo. Travičky mám málo, což je špatný. A proč jsem sem lezl? Já jsem sem lezl pro sklo, ano, a to je... Ne. To tady nikdy nejdí. Jdi pryč. Tak. Ne, zase ten zombie sklo mám tady. Tak, zase naděláme ty... Jo, ty desky tam byly taky, že? Skleněný desky. Skleněný pláty. Tak. Skleněná deska, ježišmarja. To dokážu vymyslet jenom já. Tak. Šup, hop. Tohle. A jdeme na to. Takhle. Počká, tady už to být nemůže. Tady bude přece střechalný. Tak. To jsem se zase trefil, tyjo. Já potom musím taky zjistit, jak se vypalují ty zasraný vázy. Mám to, někdo mi to tam z vás psal, ale já jsem to prostě nepochopil. Já se musím potom podívat na nějaký návod, jak se to dělá, protože vážně mi to nějak mi to v té hlavě neseplo a vůbec jsem nepřišel na to, jak se to teda dělá. Tak. Tohle bylo. A já to vyřeším jednoduše. Tady někde by měl být ten mlýn, ale to bude spoustu, to musím vzít spoustu trávy. Trávu. To prvně, co potřebuju trávu, tyjo. To je hrozný, tyjo, tahle hra, to Minecraft. To je tak feťácká hra toto. Ale tenhle mod. Takový prostě... Ježišmarja. Ještě, že nemám houby. To by dopadlo ještě hůř. Tak. Fičíme to pomlet. Hop. To je 15 a to je 16. Já to teď musím hlídat, jo. Tak. Já mezi tím si můžu udělat dveře, že jo. To je takový jakož baráček bez dveří. A čím víc dveří, tím víc vesničanů, což je super. Někdo mi říkal, někdo tam psal, že Já to nemám kam dát. Víš to, čeho to dám? Tohle. Tak. Dveře? Jo. Úplně zmatený, že jo? Úplně prostě dočistá. Dočistá v háji je ten kluk. Tak. Beru tady. Já to nemám kam dát. Rychle, než to zmizí. Vesničané, víš co? Dám ti vesnou repeater. Tak. Hraj si s ním a budu šťastný kluk. Tak, doufám, že venku jsou taky nějaký. Oh, další mi tam vypadlo zrovna. S ním jabko. Když si dal další místo. What the fuck? To se nepovedlo. Špatný čudlík. Tak, rychle pojďte ke mně. 7, 8. Já valím teda posadit ty dveře. Dáme je do pantů, které tady nikdy nejsou. Tak. A tady někde potom udělám ten krb divnej. Někde by se tady mělo vlíst. A zatím tady budou jenom ty dvě věci, které musím zprovoznit. Tak, děkuju. Ještě kolik? Ještě hodně. Travičku. Počkej, už to mám celkem dost. Ale tak nechám. On zjistím, že s tím repeaterem vlastně nehraje. Ještě ho tady položím a bude klid. Se nestratí nikdy. Tak. A co jsem to chtěl? Jo, ještě pilu. Hop. Mám u sebe nějaký dříví? Jo, mám. Hezky sekej. The fuck? Jak se mi povedlo? Tak. Čudel, rychle protíkat dveřma. Tak ne. Tak. Rychle pro ty nitky. Jo, můžu být poslední. Super. Úplně zmatený v téhle vesnici. Teď se mi ještě vrátilo do ruky to. Pane bože.
Samozřejmě myslím, že se mi vrátilo do ruky ten klej, ne něco jiného, jo? Jenom abyste si tím byli jistí, jak to myslím. Tak. A ty dvě lanásy sněz. A... OK. Tak. Teď si udělám ty věcičky. Takový ty rostomily. Já furt odcházím tady od toho crafting table a furt se tam vracím. Už něco začíná pomaličku sját. Tak. Hop. Mám nějaký kolečka. A jak to bylo? Uděláme si tři. Tři asi těžko, že? No uvidím, jak to půjde, ale nemám vypalený kámen, což je zase další kámen úrazu. Takže zase musím tady letět do téhle divné věci, kde není uhlí. A musím si vypalit kámen, který u sebe nemám. Ano. Je tam nějaký uhlí, tady 63, to zase tam vydrží dlouho, nějaký cobblestone. Ten písek tam můžu dát. Je to dříví taky, už snad doufám, že ho nebudu potřebovat. Tak, a co já mám v plánu, nevím, jestli vám to už došlo, já jsem se ještě nezmínil vlastně, co všechno chci dělat. A já mám v plánu, že na ty mlýny, tady na ty, vlastně z nich můžou vyjít tři ty věci, že jo. Že na to prostě napojím tak něco, který povede tudma. Takže já ještě malu ty lana. No nitky, nebo co to je? Ne, já chci. Ani nitka nesmí přijít na zmar. Tak, dobrý. A jednoduše si vezmu do ruky lopatku a ukážu vám, jak bych to teda chtěl, jak si to představuji. Tak. Víte, on si tady pěkně šmátrá, teď nevím, kde jsou ty gearboxy, někde tady by měl být. Jo. Tak, jednoduše to povede. No, povede to. Gearboxy nám taky, ale to už není takový problém. Nakouknem. Tak, a takhle povedu vlastně ty gearboxy až sem. Bohužel ty gearboxy si ještě musím vyrobit. Tak. Jo, to jsem se netrefil. To jsem se hodně netrefil. No a tak to se udělá jednoduše. Si vykopu díru na vylezení. Vezmu si do ruky krumpáč a tohle celý se posune. Nevidím v tom žádný velký problém, že jo. Tak. Tyjo. Nevím, kam jsem si dal ten diamantový krumpáč, celkem by se mi teď hodil. Takže tohle vykopat, to je hnus. Tak. Sandstone jsem si nějaký natěžil. Jo, víte, to taky vlastně musím odkopat. Abych tady prodloužil tu sklu. Tak. Ale to není sandstone. Tak. A tady budou ty věcičky. Hop, doufám, že mi to vyjde. Jo. Tak, tady přidám jedno to sklo. Přidám ho i na druhou stranu. Hop. Já šmátrám po počítači, jestli se náhodou nezahřívá. Nezahřívá, je to super. Tak nazdar vesničan, než tam zase zhučíš. Ještě ubůže tam, ne? No jasný. Tak. Mám jednu tu tyčku. Tak si udám sem. Tak, pro lepší pocit. Hop. Přeskočíme díru, jámu, nebo co to je. Kolečka mám, koleček moc nemám. Kámen vypalený. Měl být tady. Tak, jo, pojď ke mně. Udělám se zatím dva. Jen tak na okrasu, že jo. Takže dvě kolečka. Jo, takhle myslím tohle. Nahoru přijde tohle. Tak. A dva redstony. Takže tohle už bych měl. Ale teď musím ještě udělat spoustu koleček. A spoustu dříví, což bude problém.
Ale já to vlastně můžu dělat takhle. Takhle si dělají kolečka, no jasný. A, ježiš, já jsem dostal škytavku. To snad ne. Tak. Takhle všechno pomelem, ne pomelem, pořežem. Vezmem tu druhý, co nám z toho napadalo. Tak, rychle, než začne tvrdá noc. No potvor všude. Jdeš pryč. Tak. Ne. Ne, ne! Vesničané, co děláš venku? Můžeš mi to vysvětlit? Tak, rychle. Tak, tak. Nic, myslím, že bohužel se budu muset jít vyspat. Pro dobro mých vesničanů. Aaaa, pomoc, pomoc. Vyspat. Doufám, že mi tady někde teď po vesnici nelítá párek zombíků. Je někde znásilněný vesničany. Fuj. Fuj. Tak a zpátky, jo, už se pěkně, už lezou ven. Tak. A tady z toho budou vlastně kolečka. Ano, kolečka. Spoustu koleček. Nekonečné množství koleček. Tak, jo. Tyjo, to bude koleček. Zásoba, doživotní zásoba. Jo, kolečka, pojďte ke mně. Já si dám tohle, když už to u sebe mám. Jaký ty životy by mi to vrátit mělo? Jo. Ok, koleček, ale no tak. Tak, šup, hop, hop, hop. Dřevo mi žádný nezbylo, že? Ne, tady jsem nějaký dával. Přece, jo. Ale gearboxy se dělaly těžce přece, co já si pamatuju. To bylo myslím takto. A pak ty kolečka. Jo. To je blbý, musím se jít natěžit dřevo. Já vím, to mi určitě nevíde. To je strašně málo. Ale ten zbytek toho dřeva, co mám, bych ještě mohl použít na ty... No, tak to moc asi z toho neudělám. Dělám jeden tady tenhle. Hop. Hop. No. Vezmeme moji milovanou sekeru a jdeme kácet stromy. Moji plantáž, kterou si tamhle tam... Už možná vidíte ty korunky. Nebo vršky, nebo jak to chcete, jakkoliv to chcete nazvat. Moje stromová plantáž. jakž takž plantáž. Ale dřeva z ní je dost, takže si nestěžuju. Tady máme nějaký kytičky. Tak, rychle vykopat, zničit všechno. Další. Tak, potřebuji spoustu gearboxů a spoustu takových těch divných věcček. A ty teoreticky můžu množit. To mi teď došlo vlastně, že se dají namnožit na pile. A ono se to z toho dá taky potom vyrobit. Což by mohlo být dobrý a ušetřil bych dřevo. Tak to tak budeme dělat, OK. No, sazeničky už nějaký padají. Já si dám tady do ruky, abych je mohl hned sadit. Nějaký další? Ní? Ne jo. Ne, nechcete se obnovit stromy? Tak ne, dobře no. Tak ne, no. Proč byste se obnovovali, že jo? Počkej, to bylo... Tady, takže... Tady? Asi? Asi jo. A další sazeničky nikde jako nebudou. No tak. Sazeničky. Jo, tady je sazenička, super. Zasadíme tenhle strom. Aha, tady padla další. Zasadíme tenhle a vypadneme odsaď. Nevím, kolik mám dřeva, na to se musím podívat. Kde je? Tady. Hop.
Jo, fajn, tak to jo, zásobička, zase nějaká malá. Jednou ty stromy pokácí úplně všechny, nebo si najdu nějaký junglový a ten pokácí. Jo, tady to uhlí, že ještě jsem ho nevykopal, božičku. A zombíka tady mám pořád. Špatný dveře, špatný dveře, špatný dveře. Špatný dveře. Tak. A jdem na ty gearboxy. Kolečka jsem si samozřejmě zase schoval. Jo, to jsem já. To jsem prostě já. Tady mám třeba tohle, protože to nepotřebuju. Jsem kolečka. Já jdem na to. Tak, tak a tak. A šup. Šup. A nějaký tyhle ty redstone, uděláme si pár do zásoby. Hop. 16 gearboxů, což je super. Tohle si vezmem. Schováme kolečka, které jsou tady. Zautíkáme si do pily. Já všechno tak zajímavě komentuju, že jo, zautíkáme si do pily. Ne, jestli mi tam zase vlezeš. Počkej, potřebuji zmačkat ten čudlík, víš? Ne, já potřebuji zmačkat ten čudlík. Ne, počkej, ty to nová. Nechod sem. A potřebuju, jo, tohle. Dá se z tohohle náhodou vycraftit něco? Jo. A chup, a když dám myslím tohle a tohle, jo, super. A tohle je tyčka, tyčka se hodí vždycky. Proč si prostě nevzít tyčku, jo. Tak, to by mohlo být. Ne, už jsem se lekl, že tam vlezl. Já jsem si to mohl vycraftit tam, že jo? Já tam mám přece tu bednu. No, to mi prostě nedošlo. To se z toho nedělá? Vždyť jsem viděl, že se to z toho dělá. Tak to jsem si tak udělal zbytečně, jo? Tak jo, no, dobře, no. Tak jo, no, vyhrál si. Ale já se nevzdám bez boje. Op. Jedno lano mi zůstane. Laníčko, ono se myslím dá nějak skládat, ne? Jera? Dobře, tak ne. Špatně. Všecko špatně. Tady to mám, tady mám to svoje staveniště. Gearbox jsem chtěl dát sem. Takže gearboxy si nachystám do ruky. Tohle půjde pryč. Takže myslím, že se to zase hodilo někam jinam. Tak a tohle teď dám sem, místo tady toho pecka. Šup. A teď potřebuješ, že? Raz, dva, tři. Co to děláš? Gearbox. Raz, dva, tři. Gearbox. Raz, dva, tři. Gearbox. Aha. Tak, teď stačí jenom dát tady tyhle ty věci. No tak, teď jsem se netrefil. Si to zkouknem studma. Tak. Tady mi to mělo být po směru taky, že jo? Je takhle. Jo, tohle musím vykopat na chvilku. Tohle ještě taky. Uvidíme s dobrou fungovat oba dva. To se uvidí za malou chvíli. Jsem se jako, že mi praskla lopata. Lopata. Sekera. A tady bude další. Tak. Jo, funguje oba. Když se natrhá tohle, tak to furt funguje. Což je dobrý. Takže fungujou. Je to super. Tady můžu dát sandstony. Tak. Tady půjde, ale tady musím dát sandstone. Já jsem řekl, že tam dám sandstone, ale mám tam sandy, jo. Omlouvám se. Tak. Aha. Super, takže tohle by bylo. Mělo by to normálně fajit ten kouř, trošku jakože, vypadá to podivně, ale tak bohužel, to se mi nějak řešit už nechce. Fungují oba dva nebo ne?
Tak teď nevím, jestli funguje. Ale můžu to jednoduše zjistit, jo? Jo, už tak střídají. Aha. Jo, funguje. A tenhle? Tenhle by měl taky fungovat. Jo. Super, takže tohle funguje. Tohle mám hotový, já si tady příště musím postavit teda ten krb, nebo co to je, já nevím, ještě jsem to nezjišťoval. Takže tohle by bylo taky hotový, střechu tomu dodělám. Asi mimo záznam, že jo? Tady nevím, kolik mám času, nevím, jak dlouho natáčím. Nečum. Tak. A v příštím díle, no tak to teda ještě fakt nevím, co mám dělat v příštím díle. Tak jo lidi, tak já se s váma loučím se s váma, ne, já se s váma prostě loučím a mějte se. Zdarec.